Praze byl ve čtvrtek 7. září odstartován desetidenní charitativní happening Teddy Bear hýbe Prahou a neb Prima Dance Medvědem, který pořádá nadace Terezy Maxové dětem. Cílem akce je pomoci vlastním pohybem konkrétním příběhům. Letos se běh z Letné přesunul na vrch Vítkov. Na Letný bohužel teďka je rekonstrukce, dělají tam dráhu pro bruslaře, takže jsme tady na Vítkově, ale každá změna přináší něco dobrýho, takže já doufám, že přijde hodně lidí. Jaká byla kritéria nebo podle čeho se vybírali ty letošní příběhy? Tak bylo to zase 10 oblastí, kterým nadace pomáhá. Ty oblasti vlastně zůstávají stejný, akorát příběhy zůstávají jiný. Je to většinou, vybírá to grantová komise, vlastně ty lidi, kteří nás žádají o pomoc. Každá koruna pomůže, každý ten příběh je v podstatě smutný. Běhat se bude 10 dní 24 hodin denně. Slavnostní start zahájila Tereza Maxová a první symbolické kolečko zdolala za doprovodu řady známých osobností, které akci podpořily. Já jsem si říkala, že dneska to jenom tak odstartuju, projdu si první kilometr a cestou jsem si četla návrhy, na koho se vlastně přispívá, je to hrozně hezký, tak si myslím, že během těch 10 dnů ještě tady nějaké to kolečko oběhnu. Já tady samozřejmě nebudu jenom dneska, budu tady i zítra, protože od 7 hodin mám nějaký trénink s Astrid lidma, kteří k ním přijdou, můžou se už teďka přihlásit, takže budu rád, když přijde co nejvíc a budu tady 2 dny, takže s dneškem minimálně 3 dny, tak já doufám, že 30 kilometrů tam bude. Loni jsem si myslela, že udělám dobře, že jsem ten čip svěřila někomu, o kom jsem věděla, že běhá víc než já, ale on ho okamžitě ztratil. Takže letos to beru jako takový krásný jako motivační start vlastně do toho nového školního roku. Tak doufám, že třeba 2-3 kiláky uběhnu. Já radši nic nesliboju, ale samozřejmě, že se budu snažit běhat co nejvíc. Chodíte běhat takhle jako v soukromí, máte ráda běhání? Chodím už tak 3-4 roky, chodím běhat aspoň jednou týdně. Byl jsem požádán Terezou Maxovou a Tereze Maxové se nedá odolat, ale byl jsem strašně rád, protože obdivuju celou tu nadaci a Terezu Maxovou. To já takovýhle podniky cítím jako takový světýlko, který ozařuje tu zašmouranou situaci naší. A takže jsem rád, že jsem se toho zúčastnil a bohužel nemůžu se zúčastnit a vyhrávat. Já mám rád vyhrávání a to už mám za sebou. Dneska teda symbolicky vyběhneme a já pak teda musím, protože mám večer představení do divadla, ale vezmu sem dceru a pěkně si zaběháme, aby jsme přispěli pro ty, kteří nemají takový štěstí do jejich života. A jste poprvé, nebo jste už na té Letné, když to bylo v loni a předloni, kroužila? Ne, i na té Letné už jsem byla. Tak já na nadaci Terezy Maxové už mám leta moc ráda a líbí se mi, jak to Tereska dělá moc. A zatím jsou strašně schopní lidi, kteří to táhnou už strašně léta a to je obdivuhodný. Charitativní happening se letos koná už po třetí a po třetí je generálním partnerem mladoboleslavská automobilka Škoda Auto. Bez toho partnera by to vůbec nešlo a to, že dává za každý kilometr 50 korun a vlastně tolik lidí přišlo a minulý rok 8 milionů korun, tak za to my jsme hrozně moc vděční, protože samozřejmě bez partnera by ta akce se nemohla vůbec konat. S nadací Terezy Maxové dětem spolupracujeme mnoho let a teprve časem před 3 lety jsme se dostali k partnerství této akce. Snažíme se jako Škodovka dostávat znevýhodněné děti na stejnou startovací čáru do života, do dospělého života a ta startovací čára ta nám přesně seděla tady k tomu charitativnímu závodu, takže od toho roku 2015 jsme hrdý generální partner a ještě větší radost máme z toho, že se nám už od toho prvního roku povedlo vytvořit stejnou, trošku menší, kratší akci v Mladé Boleslavi, Teddy Bear hýbe Mladou Boleslaví, takže 20. září doufám, že bude celá Boleslav na nohou. Ano, medvěd Teddy Bear po pražské úvodní části ve středu 20. září rozhýbe i Mladou Boleslav. Já zvu všechny do Mladé Boleslavy, přijďte pohnout Mladou Boleslaví s Teddy Bearem, protože nejenom bez partnera by to nešlo, ale ani bez vás by to nešlo. Takže ještě jednou díky moc, že nám pomáháte a já se na vás budu těšit. Určitě by přijít měli, jenom nevím, jaké I je v Boleslavi. Možná, že je měkké, možná, že je tvrdé, ale tak, jak to každý cítí, tak si to napíše. Takže 20. září v Mladé Boleslavi přijďte podpořit Teddy Bear hýbe Prahou a Teddy Bear hýbe Mladou Boleslaví s krátkým někým. Ahoj. Start a cíl mladoboleslavského běhu je v lesoparku Štěpánka u městského stadionu. Bohumil Horáček, první Boleslavská.